Dobrý den, mé jméno je Petr Kunc a jsem místostarostou městské části Brno-Židenice. Mým rezortem je mimo jiné i územní plánování. Toto video by mělo sloužit jako zjednodušený návod, jak se orientovat v novém návrhu územního plánu, který byl zveřejněn 24. března 2020 a kde termín pro podání námitek a připomínek je do 13.5.2020. A územní plán jako takový je výkres, který definuje využití jednotlivých ploch v rámci města Brna, rozvoj například dopravní infrastruktury, rozvoj bydlení, ovlivňuje každého občana, který zde žije nebo by chtěl žít, protože určuje, jak budou tyto pozemky v budoucnu využívány a má také přímý vliv na cenu těchto pozemků. Proto není od věci si podívat, jak se ten územní plán připravil a co všechno obsahuje. Nalezneme ho na stránkách upmb.brno.cz, to znamená územní plán města Brno.brno.cz. Zde v kapitole projednávané dokumentace je návrh připraveného územního plánu, ten si otevřeme. Tak, zde je obecný úvod, následují kontakty pro zodpovězení otázek, jak e-mailový kontakt, tak bezplatná telefonní linka. Dále tady interaktivní prohlížení, to si otevřeme v novém panelu. A tato aplikace slouží jako pomocný nástroj. Neobsahuje úplně všechny údaje pro dané území, ty pak naleznete tady v těchto jednotlivých výkresech, jak si ukážeme později. Potom je tady možnost takzvaného připomínkování. Každý občan může podat připomínku k návrhu územního plánu a tuto připomínku může podat k jakékoliv lokalitě, byť by k ní neměl majetkový vztah. Tato připomínka ale nemusí být vypořádána. Oproti tomu existuje takzvaný pojem námitky a námitku může podat jen majitel toho pozemku a námitka naopak vypořádána být musí. To ovšem neznamená, že bude automaticky schválena. Nicméně musí být zdůvodněno, proč schválena nebo zapracována nebyla. Tak, výroková část odůvodnění obsahuje textovou a grafickou část. Textová část je dokument, který popisuje jednotlivé využití funkčních ploch a vysvětluje zkratky použité ve výkresech a vysvětluje záměr, proč je ten územní plán takto navržen. Ten je zejména v té části odůvodnění. Pak jsou zde takzvané karty lokalit. Karty lokalit, to si ukážeme později, jsou pro rozvojové části. Každá rozvojová plocha má svoje kódové označení. A v těchto kartách lokality je potom podrobněji vysvětlené, co se tím rozvojovým územím myslí. Grafická část je rozčleněna do výkresů. Hlavní výkres ten v sobě obsahuje víceméně souhrn všech těch ostatních, ale ne tak podrobně, protože by to nebylo přehledné, takže pro podrobné seznámení s tím, kudy například povede zásobování elektrickou energií, je potom potřeba si otevřít příslušný výkres. Tak, my si otevřeme hlavní výkres, ten je pro nás teď důležitý, takže opět si otevřeme v novém panelu. Tak, zobrazí se nám čtyři karty. Ty jednotlivé výkresy jsou poměrně obsáhlé, hodně dlouho se načítají, takže je potřeba mít trpělivost a dobré připojení. V každém případě doporučuji otevřít si kartu C, si otevřím v novém panelu, protože ta obsahuje takzvanou legendu v této části a ta vysvětluje jednotlivé barvy použité v tom územním plánu. Pak my si otevřeme kartu D, protože jsme ze Židenic a bude nás zajímat, co se bude dít v Židenicích. Takže si otevřeme v novém panelu kartu D. Ty dokumenty se načítají poměrně dlouho a když v nich začnete zoomovat, tak to nějakou dobu trvá. Proto já jsem si oba dva dokumenty už připravil v PDF-ku stažené, což vám vřele doporučuji, lépe se s tím pracuje. Tak to vypadá ten hlavní výkres, který vlastně obsahuje spoustu barev a spoustu kódových označení a ty určují, jak bude moct být to
území využíváno. Tak, jak jsem slíbil, tak se budeme zaobírat primárně našimi Židenicemi, takže tato lokalita je takzvaná stará osada. Ukážeme si, jak funguje to kódování, to znamená, pokud se podíváme na tuto plochu, velké B lomeno R2, na výkrese C vlevo dole, když se mi to podaří, tak je právě tato legenda, která vysvětluje, že plocha B v této barvě je plocha bydlení. R definuje strukturu zástavby jako rezidenční nízkopodlažní a kód 2 výškovou úroveň zástavby 3 až 10 metrů. Takto se dá ke každému kódu najít využití, to znamená V lomeno V3 je plocha veřejné vybavenosti, malé V je struktura zástavby volná a 3 znamená výškovou úroveň 6 až 16 metrů. To je plocha, která má tu barvu jednolitou. Ta plocha, která má tu barvu doplněnou bílým šrafováním, je takzvaná rozvojová plocha, to znamená, je to území přestavby. A to má vždy použitou takovouto čáru, která má trojúhelníčky a uvnitř je kódové označení. Židenice mají zkrátku ZI, Záberdovice ZE, lomeno 1, respektive pomlčka 1 nebo pomlčka 3. My si potom můžeme zde v kartě lokality, kterou si otevřeme, zde je seznam jednotlivých lokalit, nás zajímají Židenice, takže si dáme stránku 296 a vidíme kartu ke změně ZI1, což je stará osada a zde je popis stávajícího stavu, charakteristika a takový záměr, co by se v té lokalitě mělo dít. Stejně tak bychom si mohli najít ZI3, což je zase plocha podél ulice Gajdošova, jaké má budoucí využití. Zajímavá věc je ještě potom tato čára, která určuje takzvané zastavěné území města, intravilán, a znamená, že v podstatě se může ta stavební činnost odehrávat jenom uvnitř této čáry, uvnitř směrem k tomu, kde jsou tady ty čárečky směrem ven. Zelené plochy, toto je třeba plocha biokoridoru. Opět všechny tyto vysvětlivky nalezneme zde v té legendě, kde je vyznačena i plocha změn, která je ta šrafovaná, jednotlivé použité značky, hranice zastavěného území, toto je biocentrum, což jsme si ukázali, že je třeba tato plocha přes Židenický kopec. Pro orientaci do budoucna růžová barva znamená bydlení zjednodušeně, oranžová je smíšená plocha bydlení a komerce, žlutá je plocha sportu, zelená je plocha městské zeleně, tady ta růžová, dejme tomu, tak je plocha občanské vybavenosti a fialové jsou plochy komunikací. Podrobně je to zase popsáno v té legendě. Tak, my si ještě ukážeme, že v tom interaktivním prohlížeči, který jsme si otevřeli tady z této hlavní stránky, zde interaktivní prohlížení, otevře se nám tato obrazovka, kde jsou tyto jednotlivé výkresy. My si můžeme teďka zatrhnout hlavní výkres, ale pro představu si dáme třeba výkres kolektorů. Necháme, až se nám to zobrazí. Chvilku to trvá. Teď. Ano, ještě to. Ty výkresy jsou poměrně obsáhlé, takže to trvá nějakou dobu, než se načtou a už tady máme výkres kolektorů. Stejně tak existuje třeba výkres zásobování vodou. Zase bude nějakou chvíli trvat, než se zobrazí. Tento výkres zásobování vodou je zajímavý zejména pro ty lokality, které jsou rozvojové třeba na okraji města a je tam znázorněno, zdali se tam plánuje například s hlavním vodovodem a v jakých trasách.
Tak, my se přepneme zpátky do toho hlavního výkresu. Zde se nazoomujeme na naše oblíbené židinice. Tak, pro zjednodušení orientace, než se nám to načte, tak se můžeme přepnout ještě do ortofota a zde si to promítnout do fotografie letecké, abychom se lépe zorientovali, ve které části se nacházíme. Tak, my se přepneme zpátky do té bez podkladu. A toto interaktivní prohlížení nám umožňuje, že si do té plochy klikneme a ona nám ji rovnou definuje. Takže hned vidíme, že se jedná o takzvanou stabilizovanou plochu, to znamená, že její funkční využití by se nemělo výrazně měnit oproti stávajícímu stavu. A dále to definuje plochu bydlení, rezidenční, to je to malé R, a dvojka, výšková úroveň zástavby. Takže tento interaktivní prohlížeč rychleji umožní se zorientovat v tom, co v té lokalitě se smí nebo nesmí dělat. Přesná definice toho, co znamená plocha bydlení, zdali tam může být třeba zubní ordinace nebo kadeřnictví, či co znamená plocha zeleně, jestli tam může vzniknout prodejní stánek, se potom dozvíme v textové části. Musím si otevřít třeba výrokovou část. Tak. A tady je to na straně 54, ale jinak se to můžeme vyhledat podle seznamu, kde jsou definovány jednotlivé plochy, bydlení, plochy smíšené, tady jsou popsány a hned na další straně už je rozepsáno, co v ní může být. Takže máme plochu bydlení, označenou B. Hlavní využití je pro bydlení, přípustné je občanské vybavení a jiné využití související, podmínící nebo doplňující to bydlení. Takže například maloobchod s prodejní plochou maximálně 1500 m2. Dále to, co je podmíněčně přípustné, podmíněně a nebo nepřípustné. Plocha smíšená obytná zjednodušeně znamená, že tam může být nejenom bydlení, ale může tam být třeba i školka nebo právě služby nerušící výrobu, což může být od prodejny s nábytkem po třeba ordinaci, nebo tam může být sport. Plochy veřejné vybavenosti jsou potom plochy pro školství, zdravotnictví a tak dále. A takto je to definováno pro každou tu plochu, která má ten kód. Takže když vidíme S, tak je to plocha sportu a my se můžeme podívat na plochy sportu, co je zde přípustné postavit, co je nepřípustné a k čemu má ta plocha sloužit. Tak, to slouží pro to zjednodušenou orientaci. Tyto plochy, které jsou takto šrafované, jsou právě plochy rozvojové s tím kódem. Toto zrovna je zbrojovka. Fialová barva znamená plánovanou budoucí komunikaci, to je ta páteřní komunikace, která bude procházet zbrojovkou. A jak vidíme v návrhu územního plánu, se hovoří, že to je plocha smíšená obytná s výškovou úrovní 12 až 28 metrů. A je to plocha teda přestavby, jak jsme si řekli. Takto se dá tím územním plánem projít. Samozřejmě každou část městskou bude zajímat trochu něco jiného. Nás třeba v Židenicích budou zajímat protipovodňová opatření, takže koncepce protipovodňové ochrany. A ta ukazuje, jaké jsou plánované protipovodňové opatření pro budoucí roky podél, v našem případu podél řeky Svitavy. Opět to chvíli trvá, než se to načte, ty dokumenty jsou poměrně rozsáhlé a záleží na kvalitě připojení. My si můžeme zatím zavřít výkresy, které potřebovat nebudeme, snad se nám to zrychlí. Tak než se nám načte koncepce protipovodňové ochrany, stane-li se to někdy, tak už je to zde. Tak toto je zrovna areál zbrojovky. A tady vidíme značky podél vodního toku. Když si rozklikneme legendu, tak se nám zobrazí, že jsou to liniová protipovodňová opatření. To znamená ochranné hrázy podél toku. Žlutá barva je snížení břehu, to je takzvaná berma. Čili tam vznikne taková plocha mezi řekou a zástavbou, kde se může to koryto rozlít.
No a takto se dá v těch mapách překlikávat mezi jednotlivými kategoriemi. Ve chvíli, kdy si člověk udělá obrázek o tom, co teda v jeho okolí nebo v jeho zájmové oblasti má vzniknout, může k tomu podat, jak jsme si řekli, námitku nebo připomínku. Zde je formulář, který je možnost si stáhnout. A zde je interaktivní možnost podání, takže zde se dá připomínkovat a tady zaškrtnete, jestli je to připomínku, tu může uplatnit každý, anebo námitku, kterou může uplatnit pouze vlastník pozemku. Zde napíšete zdůvodnění toho, co se vám na tom návrhu nelíbí, nebo s čím nesouhlasíte, nebo co vám tam chybí zapracovat. Zde zakreslíte do mapy zájmové území, o které se jedná. Uložíte zákres. No, pokud musíme tady něco zapsat, tak zkusíme napsat jenom toto, jestli nás to pustí dál. Pustí. Můžeme podat ještě další připomínku. Dáme pokračovat, vyplníme údaje, kapču a odešleme podání. Pak by se nám mělo zobrazit, že podání bylo úspěšně odesláno. Tak, tohle byl takový rychlý úvod do nového územního plánu. Samozřejmě, jak jste viděli sami, to načítání není úplně jednoduché, takže zde je možnost stáhnout si kompletní projektovou dokumentaci jako zazipovaný soubor a potom pracovat už z lokálního disku, což je rychlejší. Takže já vám děkuji za pozornost, doufám, že vám to pomohlo a pokud budete mít dotazy, můžete se obrátit i na mě, případně, jak zde vidíte, jsou adresy přímo na odbor územního plánování, kde jsou osoby nejpovolenější. Takže držím všem palce, aby se v tom zorientovali a aby dokázali ohlídat své zájmové území tak, aby v příštích desetiletích vzkvétalo jenom ku radosti občanů a jich samých. Děkuji ještě jednou a držím nám všem palce.